Maniaka a já jsem měl hlídat tašku, takže jsem jí schoval trošku. Já nevím, já jsem se tady nějak ukryl jako a prostě někdo jí asi sebral, nevím, jaký spolužáci. Ty jsi ji viděl? Tak to byl nejpovedenej prank trošku. Víš? Tak, fail, no. Tak, já se s vámi učím, byl to takový nepovedený prank. On už přibíhal, když jsem to říkal, takže nevím, jestli tam, to tam bude slyšet, já tam když tak dám nějaký ty tutulky. Takže já se s vámi učím pro toto video, tak ahoj.